Pomalu se stává tradicí, že každý rok vyjde minimálně jeden díl ze série Resident Evil. Letos jsou to dokonce dva. Po nezrovna povedené operaci Raccoon City přichází plnohodnotná šestka. Příběh nás zavede do fiktivního města Lanxiang, jež je kopií Hongkong, který čelí naprosto nečekaně biologickému útoku. Na vás samozřejmě bude stanovit tomu přítrž. Příběh je rozvětven na tři samostatné kapitoly podle toho, za kterou z třech hlavních postav budete hrát. První hratelnou postavou je Jack Muller, ten ve fiktivním evropském státě Edonia uniká před vládními organizacemi a spolu s Sherry Brickin se stane agentem bezpečnostní organizace DSO, která se snaží o zastavení hrozby biologické katastrofy. Druhou hratelnou postavou je Chris Redfield, hrdina pátého dílu, s nímž je i jeho linie spojená. Po nezdařilé operaci zemřela většina Chrisových kolegů a on si vylévá mozek chlastu. Sebere se, až když si pro něj dojde torzo jednotky BSAA. Předtím do party je Leon Kennedy. Prezident Spojených států se rozhodne zveřejnit všechny činy korporace Umbrella. Díky tomu je Bílý dům terčem dalších útoků. Obviněné z nich právě Leon spolu s tajnou agentkou Helen Harper. Jsou tak nuceni utéct. Ano, tři zápletky a ještě různě propletené. Znalci série děj pochopí zcela jistě. Ostatním pomůže hromada skvělých cutscen, které vysvětlují většinu z toho, co jste prožili nebo co se chystá. Navíc každá z kapitol má úplně jiný styl hratelnosti a čelí také jiným hrozbám. Leon s Helenou se prodírají hřbitovy kanalizacemi za ledou pro malých hloupých zombí. Chris Pearsem čelí moderním zombí, kteří jsou schopni ovládat i střelné zbraně. Jake s Sherry kombinují vše dohromady. Každá kapitola má také svoji vizuální podobu, třeba v podobě nakladěného inventáře nebo ujíčka. Každý hrdina má také unikátní pohyby a komba. Kampaň se dá kompletně odehrát v koopu, což je samozřejmě mnohem větší zábava. V předchozích dílech byly určité prvky hratelnosti, kvůli kterým byste nejradši celý počítač či konzoli hodili z okna. Krkolomné ovládání, nemožnost se pohybovat při míření nebo neustálé čekání na akci umělé inteligence. Capcom se poučil a snažil se hru poladit, aby se nám co nejvíce zavděčil. Ovládání je jednodušší, avšak stále se na něm mouchy najdou. Například přechod do systému krytí je i na gamepadu na zlomení prstů. Běhat při míření smíme, navíc v kombinaci s různými úskoky, kde můžete například přejít do polohy vleže na zádech s následným pokosením nepřátel. Všechno je svižnější a akčnější a hráč má mnohem větší kontrolu nad postavou. Vizuál celé hry je slušný, navíc ve hře projdete různým prostředím, takže dlouho nezůstáváte ve stejných lokacích. Hodně však pokulhává kamera, hlavně v úzkých uličkách či místnostech má potřebu se neustále otáčet nebo se různě zasekávat. Že bych také vytkl nevyrovnanou obtížnost. Jakmile dokončíte dílčí misi z pěti náboji, tak s nimi také pokračujete v misi další a budete se muset munici třeba promlátit ručně. Resident Evil není nic nového pod sluncem, avšak oproti předchozím dílům udělal určitý krok kupředu. Pokud jste fanouškem série nebo snad japanofil, přidejte si k hodnocení klidně o 10-15% víc. Pro nás nezaujaté bude stačit 80%.